Ahoj, jsme zpátky. Tentokrát nás čeká Vašek Čevela, jak zrefaktorovat letitou aplikaci. Už ho tu mám. Vašku. Ahoj. Jo, ještě ti zapnu mikrofon. Tak ještě jednou ahoj. Dobře. A ještě než se do toho pustíme, tak si dovolím zase poděkovat sponzorům, což je Content King, Kebula, Amatéři.com, Ondřej Šika, LMC, Pecka Design, Kreativní laboratoř a Gripart. Dál si dovolím připomenout otázky, posílejte na slitečka do hashtag po sobota. Dál můžete, pokud budete tweetovat s hashtagem po sobota, tak můžete vyhrát JetBrains licenci. A to si myslím, že v tom stupu pro úvod chvíli je všechno. A já ti, Vašku, předám slovo. Tak, paráda. Tak ještě jednou ahoj. Já začnu takovým krátkým malinkatým self-promíčkem na PHPkaře Brno. Abyste tady přišli, je nás tady jenom 50, by vás tady bylo 100, bylo by to lepší. A máme nějaké naše přednášení, všechno to máme na YouTube, kdyby vás zajímal další obsah na podobné téma, jako mám já. A samozřejmě jako každá IT firma je potřeba si najít nějakého nového kolegu a zároveň začínáme nějaké refaktoringy, nějaké nové projekty v letošním roce, tak je potřeba se na to pořádně připravit. No a už jdeme rovnou teda na to, na moji přednášku. Název je velice jednoduchý, jak vidíte. Budu vám teda, já Vašek Čevela, tady lead developer core systému nebo toho našeho sandboxového řešení pro e-shopy. Vám budu povídat, jak zrefaktorovat letitou aplikaci a zároveň začít na zelené louce. Jo, takový krátký ten. Půjdeme na to hlavně přes netí způsob a přes náš konkrétní způsob. Já říkám feature toggling, možná trošičku clickbait. Protože je to o tom, jak se k tomu dá postavit s minimem práce v netí aplikaci v pomocí presenterů a dalších věcí, které se automaticky dají konfigurovat přes DIčko. Tak, o čem teda, co teda budeme refaktorovat na té zelené louce? Máme náš sandboxový e-shop, protože děláme velké e-commerce e-shopy a to, co refaktorujeme, je sandboxový e-shop, který si vždycky každý z těch projektů dostává k sobě pomocí Composeru. Je to normální GitHubovský repozitář, je to celé jádro toho redakčního systému. Je tam ta administrace, synchronizace, handlování objednávky a všelijaké takové věci, co jsou k tomu potřeba, všechno, co by mělo být. V podstatě myšlenka je taková, udělám si require na balíček a mám ready-made připravený e-shop a už jenom doladit za půl roku ten zbytek těch jako drobností. Na většinou jako zmíněný za půl roku se to nedotáhne. Takže to je to, co nás jako čeká. My to řešíme tím způsobem, že si to requirujeme a vydáváme verze podle datumového vydávání s tím, že každý projekt to má nasazené jako require a postupně je vždycky prostor v nějakých intervalech povyšujeme na novější verze. Tak. Jo, takhle nějak vypadá to modré řešení, které je stávající a my z něho budeme dělat novější, hezčí. Jako pro představu, takhle zhruba vypadá naše administrace. Toto je všechno samozřejmě nepřeložené. Je to nějaké naše testovací prostředí pro jakože preview appka. To se nám sestavuje pro každý pull request, když se něco takového dělá. Jo. Tak. Jsme viděli, jak to vypadá a teď, jako co je pod tím, co vlastně jako bychom chtěli se zaměřit na to refaktorování, na to začínání bokem. Takže takhle vypadá jako náš typický presenter, protože aplikace je letitá, teď jsme se dívali vlastně, kdy tam jsou první komity a jsou 2013, i když jsou teda starší, ono začínalo to dřív, protože někdo klonoval repozitář předtím, takže není tam úplně celá historie. Ale jsou tam věci i z roku 2013 a prostě tenkrát bylo magie, byla super, bylo co nejvíc render metod v presenterech bylo super, code v presenterech byl taky super.
A to je jako nějaký výchozí stav. Neříkám, že je všude, ale jsou prostě místa, třeba články, jo, jsou takové delší. V našem případě je tam víc render metod, je takové věci větší, jo, jako schválně tam je. Ukazoval bych vám to tady, ale... jo, vidíme 600 řádků, nic moc. Dobrá. Tak, jo. Jenomže to není všechno, že jo. Viděli jsme nějaký sandboxový prezenter a teď máme prezenter, který má možnost si ten projekt sám vyměnit, upravit, modifikovat, jak potřebuje. Tak, jde o to, že potřebuju v jedné z těch render metod upravit proměnou, přidat proměnou, aby se mi to v té šabloně projevilo. Něco tam nezavolat, něco zavolat navíc. Překrývám ten article presenter projektovou implementací a pořeším, co potřebuju a jdeme dál, jo? A zesložitivuji si aplikaci. No jenomže to pro nás jako není jediné, co se tam děje, protože máme to sandboxové řešení, které je v nějaké verzi a zároveň máme 6 e-shopů, které na tom staví. Nejsou to teda ještě jediné shopy, které máme, ale to jsou ty, které staví na tom sandboxovém řešení. A teď každý z těch projektů má možnost si ten presenter překrýt, udělat si tam svoji logiku a klidně si to vyčistit, předělat, můžou co chcou, prostě extendují a divočí. No jenomže teď, když se vyvíjí ten sandboxový scénář, sandboxové kódy, tak musím myslet na všech těch 6 projektů a nedělat jim PC breaky a dělat jim toho co nejméně jako aby to bylo plynulé, protože nemůžeme předělat celou aplikaci a pak říct kolegům, ha, jsme to vylepšili, má to 8 jedničku a pojďme do toho, přepíšeme to za týden, jo? To úplně nejde, když mají ty e-shopy třeba 10 000 objednávek za den, některé z nich. Tak, je tam potřeba jako udělat i tu jinou práci. Dobrá, jo, to je pro ilustraci, když se potom jako na to člověk dívá. Chtěl bych se podívat, kde se ten article presenter používá, že bych si tam jako zapracoval ty změny, co jsou na projektu, ať je zohledním. Kolikrát se stane, že v tom sandboxovém řešení chybí práce třeba se štítkama a každý projekt, vlastně ty štítky ke článku by se mu jako chodili, tak přijde tam Honza, přidá tam štítek, přijde Lojza, přidá si k sobě na projekt štítek. Najednou vidím, že tam je 5 různých řešení, které mají štítky a ani jedno to není v tom původním. Takže jako tam se nám to krásně komplikuje. No. Stále si to komplikujeme, to původní řešení, které máme předělávat. A ještě jako úplně jsme na konci, ještě si to furt ještě tam je nějaká složitost navíc. Což je náš presenter lokátor. V podstatě presenter factory, která dohledává presentry, kde by měly být, provolává náš presenter lokátor. Ten má v Neonu definované namespace, ve kterých on má hledat, který je ten presenter správný, aby jsme mohli na těch projektech překrývat, aby jsme mohli vybírat si, který jako se zobrazí tomu zákazníkovi nakonec. Záleží na jejich pořadí, protože tam je nějaká priorita, když nenajdu ten projektový, vybírám sandboxový. Lokátor jako ty složky iteruje a vždycky, když ho najde, tak ho použije, když se mu nepovede najít ve složce, hledá v jiné. Až nakonec dojde do dalších presenterů defaultních a když nic se mu nepovede najít, háže 404. Tak. No. Takže máme celou problematiku před sebou, jak je to složité a teď to potřebujeme udělat hezčí, humorovější. Jo? Důležité je, že tam je vidět, že měníme tady krásnou modrou barvu na ještě hezčí humorovou. To je důležité. Jo? Potřebujeme to tak, že potřebujeme to udělat humorové, potřebujeme přeskládat formuláře a s tím jako spojené veškeré věci. Jo? Tam se jedná o to, že když na nás prásknu, tak některé ty formuláře se generují automaticky z existujících entit, protože to bylo v módě a Procházka na to měl knihovnu, která to uměla sama, jenomže se na ní vykašlala dřív, než se na ní vykašlala na PHP, takže to je úplně dobře, se to neudržuje. Takže potřebujeme jako vyměnit nějakou fungování s formulářema, jak se tam zpracovávají, přeskládat meníčko, protože levá strana mi tam chybí jako v tom novém řešení a spoustu jako takovýchto věcí. Tak.
Teď máme ten legacy kód, který je tam, jsme si jako řekli, kde je. Jo, já říkám legacy kód a že tam je od roku 2013, ale to není jako, že by to tam vzniklo a nikdo do toho nezasahoval. To by bylo ještě jako možná lepší, že by potom může všechno přepsat naraz. Jenomže do toho zasahovalo desítky programátorů v to za, během těch 8 let. A teď jsme se podívali do toho krásného, že jo, rozsvíceného na všech místech kódu a jdeme hledat ten náš nejmenší stavební blok, který bychom chtěli předělávat. Aby jsme mohli říct si, aby jsme teda fakt mohli zrefaktorovat, začít na zelené louce. Co je to nejmenší, aby jsme začali? Musíme si určit, co v tomhle případě budeme switchovat. Já tady říkám všechno v našem scénáři, kdy máme netí aplikací, e-shop na tom celý postavený, všechno je tam silně orientované do nete z téhle části, takže pro nás je stěžejní ten presenter. Ty presentery, které tam jsou nejdéle, tak jsou dělané, jak jsem zmiňoval na začátku, jde o těch 600 řádků a těch 8 render metod naraz. Každá render metoda má své závislosti, konstruktor potom má jakože 30 věcí a je to úplně super přehledné. Takže jsme si řekli, pro nás nejmenší stavební blok je presenter, ale ne tenhle hlavní presenter a uděláme si presentry menší na konkrétní použití. Na výpis článků v administraci presenter. Najednou nemá 600 řádků a 20 závislostí, ale má 30 řádků a je tam všechno, co potřebuju pro to, abych si mohl vylistovat články v administraci. Tak. Jo. Za nás se tam týká, že tam je ještě jeden rodný rozdíl, kdo si všímavý najde. Je to i zvýrazněný ten řádek. Jde o to, že máme variantu tu původní, kdy my napřed ty presentry rozdělíme. Když se podívám na ten předchozí slide a vidím, že tam je presenter samostatně article list a je v nějakém namespaceu náš Pecka Designs namespace, co znamená PD. Nové řešení je v jiném namespaceu, ale je to stejný presenter. Může mít stejnou logiku a další věci, které tam jsou k tomu navázané. S tím rozdílem, že ten v novém namespaceu presenter už je růžový, sám bych, tyjo, že to není náš grafik, humrový, pardon. Nový prezenter je v humrové barvě a má přeskládané formuláře, je tam zapracované, co tam zapracované být mělo. Využívá novou business logiku předělanou a je izolovaný od toho původního. Tak. Jo, nový namespace, to jsem pověděl. Tak. A Honza mi tu laguje slidy. Lagují. Dobrý, teď jsem čepnutý. Tak, říkal jsem namespacey a za mě teda, jak to teda funguje. Jde o to, že na projektu mám možnost třeba ve slovenštině si říct, že ta aplikace se má chovat specificky, můžu do těch slovenských článků přidat obrázek, že tam mají Tatry za sebou, nevím. Do té aplikační části článku můžu přidat, co potřebuju, pak se použije. Pak je tam ta výchozí sandboxová věc a když není, tak tam mám tu novou refaktorovanou věc. Je to takhle udělané schválně, aby jsme měli možnost ten nový humorový presenter dostat do aplikace, do masteru, vyreleasovat novou verzi, říct, že máme novou funkcionalitu, že si na ní přejděte a k tomu původnímu presenteru říkám, že je deprecated. A ten nový je tam k dispozici k nahlédnutí, k otestování zákazníkem. Můžu ho tam odkázat, nechat to proklikat naším testerem, napojovat na to end-to-end testy a další úkony, které jsou k tomu potřeba. Je to jakoby napojené do toho našeho modelu, aby to tam nějakým způsobem bylo nachystané. Ale zatím to není vidět na první pohled pro toho zákazníka. Aby se k tomu ten zákazník dostal v tom řešení, tak máme variantu přes odkaz, úplně velmi jednoduše. Máme nějakým způsobem nadefinované ACLko, které je možné naklikávat a spravovat. S tím, že úplně hloupě můžu si v meníčku nebo kdekoliv říct, že pokud uživatel má možnost, nebo pokud mu ho chci poslat do toho nového řešení, aby si to proklikal, otestoval,
tady udělat tu naši variant toho feature togglingu, nebo tu s pomocí nete toho feature togglingu, tak mu rovnou tady nabídnu nebo přesměruju ho odkazem na nový presenter. To byla varianta jakoby přes odkazování, můžu mít to projektové řešení, kdy tady je pro ukázku, kdy projekt, který má pro nastavení článku nějakou business logiku navíc, že se tam potřebuje nastavit třeba expirace a takové věci na ty články, tak oni tam mají ten formulář a celou tu business logiku trochu jinak, takže je potřeba, když přejdou na novou verzi toho sandboxu, je potřeba to nějakým způsobem upravit. Pro ten projekt je to ale volitelné. Oni jim začne ten původní presenter, který tam byl, se hlásit jako, že je deprecated, ale mají je na nich, když si to zapracují. A tady je právě ten rozdíl v tom, že se tam mu stačí jenom vyměnit ten namespace a zapracovat, co se tam změnilo, a najednou je to nová humorová administrace. A to je o tom, že ten tým, který dělá na sandboxu, na tom základu, má možnost vyvinout novou verzi, nikoho tím neovlivní, a projekt si to napojí, jak mě potřebuje. Jo. A takhle. Dobrá. Tak už jsme si to zrekapitulovali, jak jsme se teda k tomu dopracovali v našem podání. Co jsme si museli mi říct napřed, je, co je pro nás nejmenší stavební blok, s kterým budeme pracovat, který budeme přepínat, který budeme refaktorovat a dělat na tom feature toggling do nové varianty. Pro nás to byl ten presenter, protože máme tu nějaký aplikaci, byli jsme schopni si říct, že budu tam mít nové formuláře, novou logiku přebarvené do humorové barvy, nový layout, a bude to všechno v nové namespaceu, který jsme si udělali tak, aby to bylo krásně vymazlené, PSA4 a všechno možné, co tam jako k tomu patří. Zvolili jsme si mechanismus, kterým budeme feature togglovat, tím, že jsme v netí aplikaci, náš stavební blok jsou presentry, takže pro nás jsou nejsilnější možnosti v tomhle buď rovnou odkazem to řešit, tak jak jsme tam ukazoval tím, pokud uživatel může, klikne na nový odkaz, nebo ten náš presenter lokátor, který má posloupnost těch presentrů, tak si to dokáže vybrat, to znamená, že my označíme ten presenter jako deprecated, a když ten projekt ho nepřekrývá a nějakým způsobem ho nevyužívá ten původní, tak prostě jednou se ten původní zmizne a začne tam být humorový bez jakékoliv interakce toho programátora, který jenom pouze povýší tu knihovnu a vyřešené. A třetí varianta byla ta, že projekt si to už řeší po vlastní ose tím, že co extenduje, co implementuje. Tak, řekli jsme si, jak dlouho bude původní verze koexistovat, už jsou takové manažerské věci. Ono jde o to, neskočit do toho pohlaví a říct, že všechno přepíšu naraz, ale aby kolegové byli schopni s tím pracovat, tak si musíme taky říct, bude tam nová verze, tím, že my releaseujeme na základě datumu a ne verze jakože podle BC breaku, protože bychom každou verzi dělali BC break a každá verze by byla nová major verze, tak tam se to úplně nám nehodí. Už bychom měli asi nějakých 1200 verzí, takže to je nic moc. Tak my jdeme po datumovém vydávání, takže my si říkáme, že několik verzí nebo vyloženě kalendářně si řekneme 2 měsíce, 3 měsíce, tam bude fungovat původní verze, bude deprecated a pak mizí. Tak. Důležité bylo za všechny si říct, že jak budeme komunikovat celý ten proces, protože feature togglujeme jak pro programátory, kteří to implementují, ale feature togglujeme i pro ty zákazníky, kteří používají tu administraci. Takže to jsme si všechno tady vyřešili. Tak, no a na závěr budeme uklízet ty původní řešení a budeme mít hezký vymazlený objektový PHP 8.1 kód, který je v novém namespaceu bokem, je feature togglovaný se vším všudy. Tak. To byla naše varianta feature togglingu, neboli spíše jak zrefaktorovat letitou aplikaci a zároveň začít na zelené louce. A máme prostor pro dotazy, pokud máme.
Tak děkuji za přednášku. Otázky tady v tuhle chvíli od diváků nemáme. Máme nějaké otázky v publiku? Kroutí hlavou. Dobře, tak to se zdá, že v tuhle chvíli otázky nemáme. Já jenom tomu řeknu, že mi to dává smysl, to, co říká, že vlastně používat feature toggly a zároveň jako tvořit vlastně nový kód, to je... Přijde mi to, že by to mohlo fungovat. Máme jako plán na rok a půl dopředu, když se staré aplikace udělat novou aplikaci, jako celou administraci přebarvit. Jako nebylo to jenom o tom, že pojďme to předělat do nové barvy, ale ten požadavek jako takový napřed vznikl, ale řekni programátorovi, chce to mít humrové a je to co nejdřív. Že? A tak všechny formuláře jsou tam předělané tak různě a takové věci, takže jsme si normálně sedli se šéfem, s grafikem, s UXčkou a balili jsme a udělali jsme si na rok a půl plán. Máme to jako všechno ve excelovských tabulkách a v githubovských bordech a fungujeme. No. Pojďme si za rok a půl, jak to dopadlo. No. Super. Můžu si to napsat jako follow-up úkol. Za rok a půl teda. Budeš mít další přednášku. Nachystám si, ano. Dobře. No tak jo, žádné otázky se neobjevily, v chatu taky nic nevidím, takže vypadá to, že budeme mít teďka krásnou přestávku. A pokud všechno půjde dobře, tak v 17.30 by se měl připojit David. Google, máme nějaký zprávy. Snažím se nahrát video, je to v kole a jsou tu kobylince. Tak. Co tam je? Kobylince. Kobylince. Dobře, tak jsem se naučil nový slovo. Dobře, tak pokud se podaří přes kobylince nahrát Davidovo video, tak bude představení NETA 4. A mělo by to být teda 17.30, pokud to v 17.30 nestihneme dostat semka do Brna do studia, tak se připojím a zkusíme to o chvilku posunout, pokud to video bude na cestě. Tak zatím a vlastně to si říkám, že je teďka dobrá příležitost zase vykopnout bar, ne? Když budeme mít teďka nějakou pauzu a nevíme vlastně přesně, jak bude dlouhá, tak já jdu tím pádem vykopnout bar. Tak se zatím mějte, za chvilku vám tady promítnu odkaz. Zatím ahoj.